Vítám vás u dnešního videa a dneska si tady otevřeme Cesar sama. Myslím si, že jo, Cesar sam, otevřeme si rovnou dneska i pinpack a jestli za něho zahrajeme, když ho tady máme. Teda Cesar sam je jako dost hustý, s myslem. A teďka tady pinpack, ať tam dostaneme nějakou epiku. OK, Jean, Stu, Penny, se dá. Teďka si teda tady dáme sam. Cesar sam. Můžeme jít rovnou asi na Bravo Ball. Tam si myslím, že bude asi tak jako nejlepší. Doufám, že se vám video bude líbit a užijte si ho. Každopádně my teď tady si zahrajeme tak dvě hry a půjdeme a ukončíme, ale si nějakou dobu ještě bude, myslím. Takže Tvaro Mále nám dal góla. Jo. Ale myslím si, že to... No lidi, omlouvám se za... Jsem to prostě... Můžeme znova začít, to je jedno. Můžeme začít zase od začátku. Budeme mít teďka lepší tu Wi-Fi, protože bohužel hraju na datech. Ale bude to asi lepší, protože nám se to prostě nebude sekat vůbec. Tak už celkem po dlouhé době to. Takže prostě... Je to prostě, takže prostě bez dat, teda s datama. A neseká se mi to tak, tak hraju po dlouhé době dost. A teďka jsme, bohužel, asi dostaneme gól. Takže už druhá prohra. Jednu prohru jste neviděli, ale prohra to bohužel byla. Což je fakt velká škoda. Sakryš. Doufám, že to teda to, že to dají ten gól. Pouhne to jsou fakt nubáci. No. Dobrý. Naštěstí to dali. Ten tady ještě brečí. No a tady ještě zdechnu, to je fakt bezvadný. A jestli byste chtěli další video, nějaký třeba, nevím, push na Mortise, třeba na 24, teďka nevím sice na kolikáce ho mám, ale je to asi jedno. Ale třeba by to někdy... Nevím, jestli, jak to jde, ale zkusím, kdyby třeba i livestream někdy, nevím, jen to tak třeba někdy zkusím, když budu mít někdy nějaký prostor, třeba hodinu a půl, tak nějaký livestream by šel možná, pokud by jsem nějak věděl, jak to udělá, tak by to šlo, si myslím. Takže... Zase proč ne, pokud by jsem nějak věděl, jako jak to udělat. No tak teďka to fakt nešlo. Bo šlo, to jsem mohl. Hele, zkusíme dát ještě třeba tři hry a viny samozřejmě. Samozřejmě viny a dáme něco a i z toho bude ten solo showdown. To si myslím, že bude už lepší. Fakt tě nevidím. Jsi dost podělal, taky. To se podělal. No nepodělal, tak to bylo dobrý. Třeba ještě jednu hru. No i když můžeme možná rovnou už dát solo. Já si myslím, že to bude o dost lepší. Protože prostě solo. Tak teda máme zabít teda 9 těch. Máme quest, což je dobrý. A samozřejmě pokud se vám tohle video bude líbit, tak tady zanechte like a odběr.
A můžeme jít teda na první solo hru v tomto videu. A nějak se na to... Mapa, jak jsem teďka koukám, tak je dobrá, teďka jsem ho nezapodila, protože teďka on mě zastanuje. A málem mě zabil, což je fakt dobrý. Takže... Sakryš! Trefit! Dobrý. Ne, špatný. Sakra, já ho mohl zabít. Kdyby jsem měl třeba víc powerů. A tohle jsem mega podělal samozřejmě. Jako skoro nikdy. To blbý, no, podělal jsem to. Zkusíme třeba dát dvě hry, nevím. Koukneme se, jak to bude vypadat, jak dlouho nám zaberou ty dvě hry a... Budeme podle toho hrát tak dlouho. Vypadá, že ten Otis to moc nezvládá, ale tuhle koletku bychom mohli dát. A taky, že dáme. Nice. To jsem vůbec nemusel používat tu ultinu. Doufám, že ji teda vezmu. Ne. Prosím. To pak nejde. Sakryš. Fakt bezvadný. Se k němu musím nějak dostat, ale jak? Já prostě... Nemám tu ultinu. Já potřebuju ty... ty... Tam tady to. Já potřebuju ultinu, takže já si dám ultinu. Kámo, já chci, aby... Ne, to, já si to prostě nevezmu nikdy. Tak. A to nedáme, samozřejmě, protože nemám ani tu ultinu, ani to. No teda aspoň něco, aspoň ty dva killy. Zkusím aspoň ten quest, pokud na to bude čas. No, teďka natáčím tak přibližně 7:21 minut. Teda 7 minut a 30 sekund. Zkusíme, jestli tady někdo nebude náhodou. Potom půjdeme ještě na tady tyhle bedny. Nikdo tady není, což je dobrý. Dobrá zpráva. Máme 3 už, takže tohle maze bychom teoreticky zabít mohli. Ale úplně jsme to podělali, takže na něho nejdu. A teďka jsem to mega podělal, protože on teďka na mě skočí, nebo mě prostě někdo 100% zabije. Ale já, tady je ta blbá žanetka. Potřebuji vodní pryč. Toho Edgara bychom zabít mohli. Ach jo. Chci zabít toho Edgara, ale já tady nemám kam jít. Takže by jsem ho i na blízku možná dal, ale on furt obchází mě. On mě furt obchází, já jsem pomalej, takže takový blbý, no jako. Ale já si myslím, že... No jasně, já myslím, že už na mě skáče. Ale tak já ho tady můžu nahánět celou dobu. Jinak ho nedám. Teďka je dobrá příležitost a nice. Dali jsme ho. Sakrička, to... To není jak power cube vzít, no samozřejmě. Teďka jsme totálně dead. Protože... To nešlo, to je to... Nešlo, protože já jsem měl strašně málo... Seklo se mě to a měl jsem málo power cube, no tak... Celkem logický. Tohle bude poslední hra a... Pouhneme se, jak to ještě bude vypadat. No tak v tuhle dobu jsem měl mega štěstí, kdybyste to viděli, tak byste se divili. Já jsem se to nemusím popisovat, ale dal jsem celkem dost kill, vlastně tak 4. Si myslím, jak tak, přibližně. Tohle žánetka mi teďka v tuhle chvíli odlítne. A já, jako dolítne, tak já jí dám, přesně takhle jí dám facku. A já si myslím, jsme splnili quest, koukneme se, jestli můžeme mít další týr. Rovnou si možná ten big box můžeme otevřít, i když ne. Tak tohle je konec videa a čau.